Jo, dneska máme to rande, jo. Budeme fešák, jo. Se můžu dočkat. No, tam bysme to taky mohli vzít, co když, haha, jo. Tak, ještě se musíme nastříkat, jo, pořádně. Jo, ještě tady. Ať voníme. Paráda. Ještě by to chtělo vzít plešku pořádně. Do prdele, mám to všude. To rozetřeme, to bude v pohodě. No, kolik mám pady? 102, 104, 130 korun asi. To mi bude stačit, ale jí nezvu. Já si dám pivko, pivko si dám jedno, možná vodu. Jo, vole, to ti bude stačit, Dejvíku. Si zaplatíš drink. No, prosím tě. No, čau, Moniko. Hele, budu mít zpoždění. Jo, 10 minut. Jo, vydrž to, vydrž to. Dobře, dobře, děkuju. Ty, já to nestíhám, nestíhám. Hele, zavolám ji ještě. Hej, Mončo, hele, budu mít zpoždění dalších 10 minut. Počkej tam na mě. No, běž dovnitř. No, dej si něco. No, ale jo, no, dej si něco. Za chvíli tam jsem. No, já tady odepíšu, jo. Jo. Já tady odepíšu něco na Instagramu a Facebooku. Jo, poslouchám tě, poslouchám, to víš, jo. No, jo. Jo. No, ty vole, Moniko, hele, ty vole, kurva, včera to bylo dobrý, včera to bylo dobrý, jak jsme se tam byli podívat, viď? Ty vole, to se mi moc líbilo. Tak já vás zdravím, chlapi, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, jaké chyby bychom neměli dělat na rande. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce, no a mně nezbývá než říct, jdeme na to. Takže do začátku vás poprosím, dejte like, sdílejte tohle video, v případě konzultací se na mě obraťte tady na e-mail, no a vrhneme se na to. Takže pánové, viděli jste nějakou chybu? Viděli jste se v nějaké chybě? Nebo znáte nějakého kamaráda? Nebo jste to viděli někde třeba v kavárně nebo v restauraci, že se takhle muž choval? Kdybych to shrnul, tak bych mohl ukončit tohle video. Názorné scénky mluvily za vše. Ale pánové, pojďme si to trošku rozebrat. Za prvý, nejčastější chyba. Dáváme si extrémně záležet a chceme být úplně navoněný, vyšperkovaný. A kolikrát máme tendenci to přepálit, ať už zvůní, s parfémem, případně třeba i s oblečením, že se strašně přepávíme a pak vypadáme jako magoři. To byla chyba číslo jedna. Chyba číslo dvě. Jsme škrti, jsme lakomí. Myslíme si, že když jdeme s dívkou na rande, pozveme ji do kavárny, do restaurace na nějaký drink, tak by si to měla zaplatit sama. V momentě, kdy vám to nenabídne slečna, neměli byste mít problém zaplatit nějakou obyčejnou útratu za slečnu. V momentě, kdy si vezmeme pár drobných pro sebe, tak opravdu je to velká chyba a vypadáme jako krkny. Za třetí, neustále si hrajeme s telefonem, nevnímáme tu slečnu. Bohužel v této době je to čím dál tím častější a vidím to víc a víc. A nejenom na rande, ale bohužel i třeba ve vztazích. Takže tohle bychom také neměli. No a poslední chyba, jsme vulgární. Neumíme normálně konverzovat, nenasloucháme ženě, jsme sprostí a tak dále a tak dále. Pánové, tohle to jsou nejčastější chyby, kterým bychom se měli vyvarovat. A bohužel někomu to připadá jako logický, že je to snad jasný, Dave, tohle to snad nikdo nedělá. Ale opak je pravdou. Bohužel v této uspěchané době, době sociálních sítí, se méně a méně umíme chovat a méně přemýšlíme o mezilidských vztazích, jak bychom se k ženám měli chovat. A nejen k ženám, ale třeba i ke kamarádovi, ke známým, k rodině.
a je to velká škoda. Já doufám, že to je jasný. Pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte tohle video, protože tím, že ho budete sdílet, podpoříte mě, aby kanál rostl. No a dovolte mi vás pozvat na webinář, který se bude kolem tohle celý točit ohledně ženské psychologie, mužské psychologie. Odkaz vám nechávám tady a dole pod videem. Mějte se zatím krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.